Já jsem teda Radek Rubáš a můj nick je Skippy, abyste jako věděli a kdo jsem. Jsem z Jablonce, rodiče mě adoptovali, ty mý druhý, protože mý pravý rodiče jsem nikdy neviděl a takže... Já nevím, co bych, jako jsem učitel na základní škole, já nevím, co bych ještě řekl dál, tak...